Tak jsme tu s trenérem SK Hlincovky Janem Havelkou. Ano. Jak se vám tady? Tak prvně jsem po několikátý, takže vždycky jsem byl spokojen. Pocituje ten pozitiv před zápasem? To vždycky. Takže člověk tam něco do nich dá a teď neví, co ty kočky vyvedou. Jaké jsou vaše ambice tady na finále? Ambice na finále, já bych byl rád, kdyby jsme hráli v horní části. V horní části mezi těma lepšími. Jaké herní činnosti si nejvíce věří? Myslím si, že holky dobře podávají a jedna, dvě dobře smyčují. Děkujeme a přejeme hodně štěstí. To bylo těžké teda. SK Hlincovka, jak se vám tady líbí holky? Jo, je to tu hezký. Je to tu velký. Pocitujete nervozitu před zápasem? Jo. Ještě takhle, když je to takhle vysoká soutěž, tak jo, hodně. Jak probíhala vaše příprava na finále? Tak měli jsme asi rozhodně další tréninky a takhle, že jsme víc makali a tak. Tak děkujeme a přejeme hodně štěstí.